Dobrá, jsme nachystaní, venku je krásně sluníčko, teplo a my si jdeme zaběhat. Tady je krabic, jo? Děkujeme. Musím říct, že mi to bylo hrozně příjemné si tady s váma jít zaběhat. To se bylo moc mezi lidi a bylo to moc hezky a moc vám přeju, abyste měli radost běhu a i potom třeba, když pojedete na závody. A vlastně 6. října tady půjdu opět s váma ve čtvrtek si zaběhat, tak se na vás budu těšit. Třeba za už nebude nějaká horko, tak se zaběhneme něco dalšího nebo takhle. A když budete na kopečku, nebo když přijedete na kopeček, tak můžeme na kopečku jít tady všechny společně zaběhat.